Takže zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, zdravím všechny řidiče, řidičky, hráče a hráčky. Jede mě to, tyjo. Jsou já v té hře vůbec? Jo, jsou, hele. U speciálního streamu z nové mapy ve SnowRunneru z mapy Ontario. Takže zdravím všechny hráče, fanoušky. A dneska se pustíme do objevování tady té nové mapy Ontario. Pojďme se na to podívat, jak to vypadá. Zatím tady nic nemáme. Jedeme mulťák. Se mnou je tady Radek, Jogurt. Zkouší to E-Fox, tak uvidíme, jak to dopadne. Máme trošku problémy, že se nám nedaří úplně to spojení, ale řekl bych, že to máme pod kontrolou, takže hele, dneska bude muťáček ze SnowRunneru a už teďka vám můžu říct, že příští týden si dáme další muťáček ze SnowRunneru, je to nová mapa, takže zdravím Jokera, Bertuse, Kokose, Tomáše, Erika, Peťu Strouhalovou jsem tady viděl, zdravím Zetoráka, díky moc Radkovi za finanční podporu dnešního streamu, díky moc. No a hele, pojďme na to, je tady nová mapa ze SnowRunneru a můžeme se hnedka pustit do toho objevování. Tak, hele. Hele, mě to připojit nejde, ale je tady Pepe a chce se na něco zeptat. Pojď se, no. Mám se dostat na mapu. No, čau. Čau, čau. Jenom, že mám Gearpass 3, ale mapu mi to neotevře, nemůžu se na ní prokliknout, tak zkouším teďko, jsem zkusil restart celého PSK a zkusím teda připojení, jestli to Foxy nejde, jestli no, mi to veme na tom mapu. Jestli ty se dokážeš připojit, když to jedu, protože mě to nejde spojit. A tak s Jogurtem už jsem hrál, jo, ale spíš o to, že musím být poslední, tak já už jsem poslední. Já už jsem taky s Jogurtem hrála, ale nažívám to připojit. Mm-hmm. Já problémy. To, jo, já mu vynadám a ono to potom půjde, já to mám vyzkoušet. No mě to zas nejede ten volant k tomu, no to snad není možný, tyjo. Tak teď jsem ho tady znova dal, tak se mě zas roztočí. Ale to je možný, jestli jsme to neudělali tak, že jsi si to připojil poslední. Ne, já musím poslední. Pepe musí poslední. Jo? No tak je to dobrý, poslední seš, no ale... Já se teda jdu podívat zase do toho... Musí být někdo v garáži, když se připojuje. Do toho nastavení, kurňa, tak co je, jak mám udělat? Plyn? No tak to snad není možný, mě k tomu nejede teďka ten volant, tyjo. Co toto? Já jsem si myslel, že mě nešel ten volant, čověče. Co tam mám nastavit na tom volantu, krucíš? To děláš jednou za rok? No takhle, a já nevím, proč to tam nebylo. Teď už to pojede. No, tak jsem si myslel, že to pojede. Nastavení, volant, Logitech. A dám obnovit výchozí. Přijmout. Logitech. Jo, už to jede, hele, no tak to je, děláš to jednou za rok, tak to, aby si člověk pamatoval. Zdravím Hrobára, Jerry Smitha, díky moc, pane, za finanční podporu, díky moc, zdravím Svobyho, toho jsem tady viděl. Tak, hele, a co teda, my čekáme na toho, potom čekáme teda na toho, Pepe na, taky, nejde mu to. Nejde mu to? Pět mu jde. Hele, uvidíme, no tak... Zkontroluj ten kód, jestli tam kontroluji. Je takový. Není, už je novej. To je furt nový, tyjo. Takže protože když se někdo zkusí připojit a neprojde to, tak je nový kód. Čtvrtej, no, když se čtvrtej zkusí připojit. Tak hele... Tak se pomalu rozjedem. Já teda už jedu, jo? Já už jedu na průzkum a co nandu, to plním. Já jedu tudy, já předpokládám, že jsem jel i na tom videu tudy, přišlo mě to tady hrozně dobrý. Jo, počkej, jedu tady rovně. Tak, zdravím Kokose, čau chlape, jak se mám? Já se mám výborně. Vychází jedna nová hra za druhou, nebo jedno nový DLCčko za druhým. To ještě dneska se jako podívám určitě na to, hele, na toho Dakara. Tam si vezmu toho největšího Zigze a s tím vyhraju tu dakarskou rally. No tak já nevím, jmenuje se, nebo... Je tam, tak je tam ten Zix, ne? I když oni ho mají nazvaný jinak, ne? Tools tam je. Na obrázku byl. No, ale v seznamu byl, čověče, byli napsaný jenom Tuzi, mám pocit, to je jedno. Ale s tím já pojedu, jako.
Já teda ještě jsem přemýšlel, doufám, že na ně... Tam bylo to z X a já ne. No, no, ale člověče, já se musím podívat, co teda bylo napsané v tom, v těch informacích. Ale... No, byl tam ten Jar, byl tam ten Tatarák, byl tam ten Ziggs a Tus. Já jenom doufám, že na něho budou mít peníze, jako jo. Ale předpokládám, že je dostanu jako ve hře jako zdarma. To bys asi měl, když si je zaplatíš, no i když... No tak co zdržujete, my jedeme světit kostel do Švýcarska. A to je jogurtová mapa? Ne, to je moje, moje. Toho tak to dostaneš. U jogurta by to bylo těžší. No. Hele, oni dělali, on je dá ten update tam. Ježišmarja, tak já se zjedej kameru. A zase to taky mohl jogurt. A ne, a dávali, hele, dávali jako nějaký obrovský XPčka těm lidem, všem, jako. No, že třeba já jsem měl na těch 100 000 XP a oni dalších 100 000 jako dali. To bylo pěkný. Takže se mě odemkla, tam totiž to bylo tak, že tam jsou ty tři úrovně, až na té třetí můžeš jít jako tu reálnou dakarskou rally, co tam je, jo. A to bylo až od 25. úrovně. Já jsem skončil snad na 19. a už jsem to prostě jako nehrál. Takže si myslím, že skoro nikdo vůbec nejezdil tu rally, protože hele, to moc lidi nehraje, jakoby, jo, teda, když jsme u toho, že jo. Takže oni asi takhle nějak to chtěli rozjet. Já teda jsem zvědavej, kam jedu, jo. Já jdu zrovna do takového blbýho koutku, že tyjo, jako jestli tam nic není, jo. Já jsem dokonce viděl, že tady byl kružítko, ten to ale nevydržel. Ale byl tady v chatu. Vím, že on tady byl hrozně brzo. No. O pěti, jako někdy tak. Někdy kolem oběda. Tak on má svůj snowrunner, ne? Jo. Od pěti jdou od česti. Jo, a on něco má, protože on tady psal, že jo, tak já se pak podívám ze záznamu. Tak minimálně tady byl teda. Tak to jsem si ho odškrtl jako v prezenčce. Tak on tady je akorát v jiný dimenzi, že jo? Jo. Tak hele, kde jsou? Já jsou dobře, hele, tak já jedu. Dobrý, hele. Hele, už seš tam? Už jsem tu. Výborný. To bude taková dimenze, kde jsem hezčí než ty. Tak to je každá, ne? Snad. Ty jo. Boží, taky komplimenty, ty jo. Tak je vidět, že ta hra je otevřená všem, jako. Jasně. Zbližuju. Zbližuje. Tak to si na vás ve muzik. Hele, nový auto, to je moje tady toto, nekecej. Kde ukáž? Tady u mě. Objevené nové auto, já mám taky nový auto teda. Caterpillar, no to asi máte všichni. Já, podle mě to tak ukazuje všem, jako. Hele, já jdu doleva. Nějaká zacpa. Hele, to je nějaké... Každý rozjeli úplně jednou stranu. Jo. Zdravím Romana, Nýra, čau chlape, zdravíme do Salzburku nebo kam. No určitě do Rakouska, to vím. Tak, hele, já pokračuju dál, já jdu úplně stejně tak, jak jsem měl. Počkej, jo, to je to nový auto. Úkol tady žádný, jo. Koukám na mapu, vyjedete po cestách, tak já vám odkryju ten prostředek lesa. Tady je ta jedna ta, jak se to jmenuje, tyjo. Jak se to jmenuje, ty baňky na vodu, tyjo. Vodojem, jo, první vodojem jsem odkryl. Vilach, zdravíme do Vilachu, čau chlape. Saliena zdravím, čau, novej cíl, dovez do přístavu něco, skvělý. Ty a kolik je hodin, to už je zas, no, 18.29, tyjo. To letí jak bláznivý. Kde je tady nějaká, tyjo? Jo, ty jdeš tam, Radku, k té vyhlídkovce, jo? No, dobře, aspoň se mě tady něco odkryje, tyjo. No, já jdu ty vyhlídky věži. Jo, no tak já jedu tady dál, hele, taková odpočinkovka, jako. Taková odpočinkovka, no. Tady sklouznu dolů. A zatím dobrý, já tady zkusím brod, když tak utopím prostě auťák.
Hele, jsem se díval, že to stojí teda pár peněz, jako to DLCčko. Mám pocit, snad ani ne 9 euro to stálo. To mě překvapilo. 185, jestli mluvíš o tom. Což je pěkná cena teda. To stojí devítka samotná a Year Pass 659. Jo, hele, mně to přijde jako slušná cena teda. Jo. Díval jsem se, že celý to teda stojí, jakože hra 1, 2, 3, 3 seasony, 86 Eček. Jo, to už je jako docela dost. Jsem tím jako narážím na to, že ty jsi přemýšlel, že bys si to koupil na ten kompl. To jsem koukal, to by vyjde na 2000 a na PSku to vychází na 1300 jakoby teďko akce. Všechny tři, ale jako mám všechno, že jo, takže já jsem dokupoval jenom za těch 600 ten Year Pass trojkovej jsem, že to nebudu úplně hrotit. Ale samozřejmě na ten počítač asi s tím do budoucna počítat budu, no, akorát to počkám, jestli to vyjde taky kolem těch 1300 potom, tak pak bych do toho šel. Na Epiku to stálo 5 kilo, člověče, jenom. Já Epic nemám, no. No, já jsem to vlastně, nejlepší bylo, já když jsem to viděl, jak to ten kružitko streamoval, ten public server, ne? Tak jsem hnedka taky naběhl, říkám, hnedka to vyzkouším, tak jsem do toho vlítl, ty krámo, a nebyl jsem úplně schopný, jak Pepe se dostat do té mapy, ale dlouho. Kámo, já jsem to přeinstalovával, jedno, druhý, to, a pak jsem zjistil, že to nemám koupený, jako. Jo, tak já jsem to koupil, zřejmě mi to běželo někde na pozadí a já jsem to taky nemohl otevřít. No tak hele, protože mě to nenapadlo, já jsem nikdy nic nedokupoval, že jo, já jsem to měl prostě koupený všecko, vždycky jak to vyšlo, ale teďka už to dělám tak, že vždycky čekám, než to vyjde, ona nevíš, kdo ti to kdy pošle, tak abych to neměl dvakrát potom, a toto mě vůbec nedošlo a... Tak jak to tady mám je, tyjo, tak tady je samej vodojem, já jsem si vzal zrovna cestu, kde teda... Ty krásy nejsou jako žádný úkoly, jo. Ale tady už snad nějaký bude, ale zas přijedu do toho lesa. To si pamatuju. Hele, já změním ten čas. Dám tam 6. raní. Tak, a jdem. Tak. Jú, to se nám rozsvítilo. No. To jsem nějaký stromeč. To se mi nějak rozsvítilo. Tak já jsem tady, tyjo, na keci. Ne, to se ti jenom zdá. Zaber, holka, tady je nějaký sklad, chcete někdo něco odvíst, přivíst? Já zatím ne. Já jdu do toho spáleného lesa, tyjo. Střední klády, dřevěný prkna. Válcový plech, hele, tady je úplně všechno, to jsou nějaký Vietnamci. Hele, já nevím, jestli můžete vy kluci měnit čas, asi ne, jenom ten majitel té relace, ne? Ano, jenom, majitel, no, majitel přesně tak. Ano. A my zase umíme přemlouvat a prosit. Jo. Že bychom si to tady tak měnili, jakože teďka špatně vidím, tak bych si tady rozsvítil. Tady je nějaký ropovod, očividně družba. Víš, dopadlo, rozsvítá si. Tak první průzkum dna. Já taky zkusím proskoumat dno. Já tady mám věž, už jedu k ní, tyjo, tak to já proskoumám já. Ne, jako já nebudu dělat fotku, já dokonce jako bych chci udělat brod a nemám nějak moc velký šnorchl, když mi to hluboká voda. Tak, já jsem teď rozjetý jak parní válec. Tak, zaber a jedu. Jinak, hele, Pepe, já jsem o své anketě na Call of Duty přemýšlel hrozně dlouho. Dokonce jsem se vlastně jako zjišťoval, že si to můžeš, jako jsou různý ty firmy, kde si můžeš udělat, jako ty, zaplatit nějaký peníze a dostaneš přístup k tomu, jako vytvářet si svoje vlastní ankety. A potom jsem byl na tom Tracky Up a oni tam pro ty ambasadory udělali nějakou anketu. A udělali ji v tom Google. V tom driveu na tom Google. Úplně jsem na to čuměl, tak jsem to vyzkoušel. A je to úplně... Ono, no, hele, to je normálně googlovský dokument. Parádně to teda jako... No, parádně to sbírá ty informace, ale co je na tom nejzajímavější? Že si myslím, že je úplně to stejné, co chtěli ti borci za těch 1000 korun.
co jsem viděl jako placený. V podstatě jo. A ono to v podstatě teďko ale běží takhle ze všim, jo? Protože já ti řeknu na rovinu, že jsem dělal vlastně webové stránky kdysi dávno. No. A byl to kšeft dobrý, protože si musel znát CSS a takovýhle věci. A pak přišel někdo a ty věci, které se vlastně dělali na zakázku, že si udělal to prostředí, ve kterém on si naplnil databázy a stránky měl z databáze, tak prostě nazvali redakčním systémem, dělali z toho šablony a prodali to a dali to do rukou vlastně lidem, ať si to dělají sami. Takže veškeré umění dělat webové stránky zaniklo. A podle mě je to úplně stejně i s těma, prostě někdo řekl, hele, budem na tom kšeftovat jinak, seberem jim to, máme monopol. Hele, no, mě to jako překvapilo, no. Já jsem na to náhodou narazil, já jsem byl připravený, že tam to bylo třeba, hele, jako bylo to drahý, jo, tam jako náhodou jsem na to narazil. Takže to, hele, mě to překvapilo spíš jako, že takovej sofistikovaný nástroj ten Google Drive jako má teda, jo. To mě jako obrovsky překvapilo. Tak, no, hele. No, tak je to dobrý tohle. Jo, tak hele, je to zajímavý. Tak, opuštěný transport, jasný, to si vezmu. Konečně první úkol, odkryl jsem kus mapy, tady je nějaký náklad, tam se něco poveze. Jo, zdravím Karlího, čau chlape. Zítra bude Call of the Wild, přesně tak. Zítra bude Call of the Wild. Uvidíme, dneska by se měly objevit nějaké nové informace ohledně Call of the Wild, ohledně nových zbraní, které by měly vyjít bratru podle mě za tři týdny. Tak předpokládám, že Joel už to sleduje. Dneska by měly být odhaleny všechny zbraně v rámci nového DLC zbraňového. Tak, já tady sjíždím dolů, toto si pamatuju, tyjo. Nazdar, Karli. Tak Karli už to má snad v oběti, ne? Jednou v tom veřejném servu, teď to pojede na ostro. No tak, ten to tak dělá, ne? Kružítko to dělá na dvakrát, jo. Ale on to možná pojede jenom v tom hardu, ne? On už to pojede jenom v tom hardu. No už to normálně nehraje. Já nevím, jestli to můžu na Karliho říct, ale on si značí cestu kovovejma trámama. Jo? Jen to kladně na něj řekni. Tak je to dobrý. On mi na to určitě něco napíše. To je dobrý, jak mě tady skáčou ty úkoly z ničeho nic. Já na to nejsem zvyklý, prej máš být ticho. Tak počkej, já si tady beru, tady k tomuto musím přijet, vypuštěný transport, to se zhradej, kam to mám odvést, jo. První úkol, nekecej, na nové mapě, tak to bude nádherný. Tak, šups. Tak. Pustit sledování. Odvez k dělníkovu domu, kde má dělník dům? Jo, tam jo, no tak. Můžu to vzít sebou, ale jako neplánuju to momentálně tam odvést. Ale vzít to můžu. Aha, nepojede zpátky, protože... No hele, je to dobrý. Kolik je tady úkolů teda, když jsme u toho? 60, jo? 60 úkolů. 4 vylepšení, 4 vozidla a 6 vyhlídkových věží, nekecej. Tak to je dobrý. A dobrý je, hele, tak to je úplně, hele, těch úkolů je stejně jak na té minulé, tam jich bylo 107 na 4, že jo, tady je 60, dokonce víc těch úkolů, 60 na dvou mapách, jo. Ale mě to takhle vyhovuje víc, hele. Prostě si to pěkně v klidu odjedeš, jo. A dobrý je, že teda už máme 4% splněný ještě žádný úkol. Ono to totiž počítá i ty odemčený věže vyhlídkový, no. Tak 4%, to je procento za každého hráče dneska. Jo, to jo. Myslíš, jako, že kdyby nás tady bylo 100, tak už je to hotový, jo. A
proto to nechali omezený na 4 hráče. Jo, jo, aby jim to tak rychle neodehráli. No, takže já jedu dál. Já jí směrem do toho vypáleného lesa, to vím. To si jako pamatuju. Pamatuju si úplně, jak mám jet. Jo, takhle. No tak tady asi nic není, když to tady nic nevidím, tyjo. Hele, to bude asi možná stejný, že se to bude objevovat postupně, že, ty úkoly. To mě přišlo to jako dobrý v té minulé mapě, to bylo dobrý. To zemědělství se jim teda moc nepovedlo. To bylo špatný, tak doufám, že tady to hašení, tyjo, tak bude lepší. Hele, dodělat most možná bude animace, jo, tak si nelekněte. To mě něco udělá tady, nebo mě to přepne do toho taky? Přepne ti to asi ještě do animace. Vyložit. Jo, máš pravdu. Připrav se na křížek a nemusíš se to koupit. Jo, pěkně jsi to postavil. Krásně, jak tam číhá, ne? Jo, jo, viděl jsem ho tam. Zdraví Míru, čau chlape. Jo, to je jako druhý most, nebo to stavíš ten stejný furt? Ten stejný, to musím dodělat. No, tak o, dobrý. Obrázky se tam namaluj. Tak, jo. Takže to je dobrý, hele, mám už hotovej most, ty kráso. No, a spojil jsem ti tady dálnici, to tak vypadá. Nějakou. Ukaž, kde jsi to postavil. Kde jsi to postavil? Úplně na druhém konci. Je tady nahoru, jo. Tak sorry, ale tam to mám ještě daleko. Ale těch úkolů... Musím pozvat jogurta, staví mosty. Jo. Ale já jsem se teda vydal, hele, já už jsem projel hoši půl mapy. Potkal jsem jeden úkol, jo. Vy jste si tam jako camrali na kousku a takových úkolů, ty kráso, jo. No dobrý, nevadí. Promiň, no. Jedu dál. Já jsem solidárně vzal jenom jeden. Z těch, co jsem potkal. Jo, vzal solidárně jenom jeden. Hele, jedu dál. Tady bude ten spálený most, já, teda most, ten les. K tomu já mířím. Jo, pospíš si, ať to nezhasne. Hele, já jsem na to viděl na jako pěkný dokument o těch lesích a to bylo teda někdy z té Sibiře, jak prostě tam jsou ty veliký lesy a tam byl nějaký, který prostě pravidelně jednou, já nevím, za jaký interval byl, jestli za 5, za 7, za 10 let, kompletně prostě vyhořel, jo. A zase se celý jako zvrávoral zpátky ten les. To bylo hrozně zajímavý. Že to prostě k tomu patřilo, k tomu koloritu. Hele, tady je auto, nekecej. Nebo to je jenom jako předváděčka. No, dívej se, to sem pěkně, Tome, to sem patří kukačka. Mně to tady pěkně zní. Tady je ten velký, já nevím, jak se to jmenovalo. Western Star. Twinsteer. Mm-hmm. Twinsteer. Ale to tady asi jenom jako... Ukaž, počkej, neobjevil jsem žádný auto, ten je tady jenom na okrasu. Ale mám ho tam vytáhlý, jo, kdybyste se s ním chtěli někdo projet. Já jsem se teďka dal na ty veterány. To se zalubě, to je super. Mně přišlo škoda, že už to jako nejezdíme. Hele, tady je nějaký ten. Hele, to si tady dotankuju, tady je ta... Aha, to si asi nedotankuju. No zkusím, možná jo. Jo, dotankuju. No, pro mě bude změna trošku to, že budu jezdit jako bez těch modovaných přívěsků, to mě bude jako vadit, nebo to mě bude chybět. Že to jsem se pak mohl s tím autem vydat, jak jsem chtěl daleko, když jsem si vezl dalších 500 litrů v návěsu. Ale, no, se s tím nějak naučím žít. No a už jsou tady, hele, spálený les v Ontáriu. Tyjo, tak teď čumím tady po lese a umývám auto. To pořádně už ploukni, aspoň. Počkej, a kde tady mám? Jo, tady, ne, tam jede Radek, tam je taky takový úkol, tak jedu. A mě si z toho smej tu pěnu. A to je tady podle mě jenom takový kousek jako toho spáleného, že? Taková... Já vůbec nevím, jako... Já si myslím... Měli strach, aby to nedopadlo jako brambory, že jo? Tak dělali málo kouře. To je strach brambory. Aby to ty paleska úplně nezničilo.
Ty brambory dopadly špatně, no. Hele, není kouře bez vohinku, ale jo, jako. Počkej, ale teď mě napadá, neměli jsme si s tím minulý mapy přivízt nějaký brambory, teda jestli to tam ještě doutná. Jakože bychom si to do toho hodili, jo. Hodnik, jo. Hele, benzínka, mám bonus. Hele, a počkej, tak já ještě tady zajedu. Tam jak seš ty, Radku, tam je nějaký úkol, ne? Není zatím se. Já mám pocit, že někdo u toho baráku, tam jsou nějaký triggery, co jsem, to ještě si pamatuju, že tam byly nějaký triggery, co se museli objevovat. Závod je tady, závod, hele. Expresní dodávka paliva, tak to bude super závod. Jo, tady toto, počkej, už to mám, Radku, už jsem to našel, jo. Tak, počkej, teď jsem si to dal, jo, takže to jedu. Průzkum vypálené infrastruktury. Tak, to sleduju, tak jedu na to. Jo, to si pamatuju. Tak, jedu. A to jde udělat jenom s požárnickým autem? Ne, to jde udělat s jakýmkoliv. Tak. Já už jsem to dělal, kámo. To zase jako takovej, jako nejsou, jo. Taková lama. Zár. Dobře. Jo, Radek si vzal to jedno z nejpomalejších aut, co jsem vytáhl. Tantru. Já jsem si vzal to druhý. Jo, no. A jsou pěkný, ale jsou takový dost pomalý, no. To je škoda, no. Ale já jsem přesedl do toho tuze, co jsem si tam vytáhnul, abych tady objevil tu vyhlídkovou věž. Hele, kde jsou ty nový auta, co tady jsou? To tady někde objevíme, nevíte? Koho to? Ty nový auta, jak se k němu dostaneme? No, ty jsi v tom videu jedno tam u toho byl, tam je to nějakým jezírku, nějakým novým. Jo, nekecej, fakt. Jo, už to možná, možná ho tady vidím, čověče. No tak tam jedu. Já se sebou teda táhnu furt ještě to auto v rámci toho úkolu. Takový jako takový outěžek. Trampolína, je to bude. Rovně furt, teď nevím, co je teda to rovně, jakože doleva asi. Teď jako si nejsou vůbec jistý. Ne, mám jít doprava. Jaký je prej nejhezčí auto ze hry? Hele, za mě nejhezčí auto ze hry je určitě ten Wide Western Star. Hele, ten byl nejlepší. Jaký? Wide Western Star, ten, jo, takový ten, jak, jo, jak jsi ho našel na té druhé mapě. Mm-hmm. Tam, ten byl dobrý, to si pamatuju, to byly ještě ty začátky, ty kráso, zapálený do hry, rozumíš, všecko zobjevoval, ještě na klávesnici po staru, ty brďo, bylo dobrý. Ale musím říct, že když si na to tak jako vzpomenu zpátky, úplně si to vzpomínám, jak jsem to objevoval, tady na tu hru. Takový vzpomínky třeba na Call of the Wild teda nemám, jako jo, ale na to to mám moc pěkný. Tak mám první mám první z vás fotku se sekerou. Máš, a kde je ta sekera, počkej? Kde seš? Já se podívám. Tady. No a za chvilku pojede přes ten most, který jsem uspravil určitě. Tady jo, tam je ta sekera, jo. Počkej, a tu jsi jel, tu jsi nejel, tady není odkryto. Ne. Jo, tamhle je ten most, už to vidím. Tak já jedu dál. Tak já sválně pojedu na tu druhou stranu. Šimon Kubí, zdravím tě chlape, čau. Já začínám hru na Xbox Now. Hele, na tom ovladači je to dobrý, to je, jako asi myslím, že... Nejlepší je to, nejlepší. To asi jako není špatný. Já bych teda měl problém se jako jednou páčkou otáčet a druhou řídit, ale okej. Okay. Je to ozvyk a je to pohodlnější podle mě v tou myší. Jo, asi jo, hele, já jsem takhle hrál toho Spidermana, ty kráso, já jsem u toho úplně brečel. No, nebylo to příjemný. Tak počkej, tady říká, že to dole je to auto a to stačí jenom vytáhnout, myslíš? Já nevím. Jedu tam. Ty Radku, ty jedeš na ten most? No, tam je vylepšení, já vím. Ten byl můj. Musím ještě porvěte, hoši. Tak počkej, tady je to auto. A já bych typl, že teda to bude, předpokládám, součást nějakých úkolů, ne? Myslím si, že by mě to dali jen tak jako zadarmo. A to je teda dost v rozkladu. Já ho fakt vidím, tyjo, škoda, že nestreamuji nikam.
Už se tam jako doháníte, kdo tam bude dřív, jo? No jo, no, ač mám pomalý auto, tak já mám ještě pomalejší bláťák tady. Hele, počkej, teď to auto, no to je nějaký úkol, no. Jako jsou tady u něho. To bych musel vytáhnout a někam dotlačit, no. No, ale nevidím ten úkol, že jo. Hele, já jedu zpátky, mám ten průzkum na druhou zónu. To bych mohl ale tady toto tady nechat. Nemusím to sebou furt tahat. Já doufám, že si to budu pamatovat, že jsem to nechal tady. Počkej, jak se to... Tak. Tak, já se vrátím zpátky. Na Xboxu na volantu. No, hle. Jo, tak já si myslím, že volant je jako úplně nejlepší varianta, no. I když teda musím říct, že jsem teďka hrál, zkoušel jsem, já mám ten volant, takový ten levňoučkej, a zkoušel jsem s ním hrát nějaký rally, a on má vlastně funkci, že se vrací zpátky jako na pružinu, tam je prostě něco, co to vrací zpátky jako, ne servermotorem, ničím, ale prostě je tam něco. Musím říct, že to rally se mě s tím jelo hrozně dobře, protože se strašně dobře vracel ten volant, jako. To jako s tím Logitechem tak není, ty s tím musíš jako točit zpátky trošku a tam ten se teda vrací úplně perfektně. To musíš asi nastavit, ne? No. Jako pokud je to pružina, to má třeba T80ka má pružiny, ta nemá motor. Ano, ano. A nepřišlo mi to úplně jako prakticky, třeba co se týkalo GTčka. Tam ne, jako nemáš proti té pružině, nemáš ten cit, když máš motor a držíš vlastně kola furt ve stejném úhlu, tak tě to jakoby nebrání, máš to jenom takový jako lehkej pocit zpátky, že to se to opírá. Já musím říct, že jako na tom levným volantu, který to má přesně tak, jak říkáš ty, je tam prostě nějaká pružina nebo něco, co vytváří jakoby tu zpětnou vazbu a to jenom dělá to, že se ti to vrací zpátky prostě do základní polohy, tak se jako zase nemůžu říct, že by si mě s tím jezdilo špatně, jo? To jako, hele, úplně v pohodě. A dokonce jezdí se s tím dobře, no, ale záleží jo? Na tom, co máš, že jo. Co hele, hraješ, jako co hraješ, jo, přesně, tak na tom, hele, na tom Eurotracku tam nic nepotřebuješ, jo. To je, hele, to jsem myslel, jo, na to je to úplně výborný, ale překvapilo mě, že i to rally, ten Dirt, nebo to bylo Dirt 2.0, nebo něco takového, jsem to zkoušel, tak hele, jo, tady to do oběru kus mapy, tak to jako fakt jako jelo moc pěkně. Jo, tak ty arkádovky s tím půjdou dobře, že jo. Hele, Radku, a teďka by mě zajímal, aha, já si tam zajedu teda, jo, ale... No a nejhorší teda bylo, když jsem hrál ten Forza Horizon s tím volantem. Ty krásno, já si myslel, že ten volant u tom zničím teda, jo, jako... Když si jel do toho pole. To drkal, to jsem si musel vypnout tam. Musíš stáhnout, no, tu zpětnou vazbu. No, tam to teda to dostávalo jako pěkně jako za ušiska ten volant. Ty kráso. Hra jako výborná, skvělá, to fakt nemůžu říct ani popel. Ale ta zpětná vazba, tyjo. A tady mě to přijde dobrý, hele, tady v tomto to funguje úplně perfektně. Já jsem spokojený. Já zajedu pro to druhý vylepšení teda. Tak jeď, já jedu pro tady pro třetí místo v zónu. Já si tady projíždím tím spáleným lesem, to tady tak pěkně čmoudí. Ty krásu, tak teď jsem to hodně rozjel. Teď jsem si tady trošku jako zatrlíkoval. Když začneš čmoudit ty, čověče, tak... Hele, já čmoudím teď, jak se koukám, jak mě to jde z toho vejfuku. To je vejfuka, čekám, až začnou být sejtit pneumatiky. Já tady hulím jak ten křižník, jak ta letadlová loď Kuzněcov, tyjo. Jsem oni teďka četl, že prej někde, když se plavila tím středozemním mořem, tak to bylo jak parník, tyjo. Že prej se tam pěkně hulilo, tak nevím, čím tam to pijou. Tak, poslední třetí ze čtyř, za chvíli budu mít splněný jako první úkol, kluci. Jo, tak tady je to hodně jako rozpálený. Tady to dostalo pěkně za ušiska.
A teď, tak počkej, a ještě jeden, kde je ten poslední? Jo, tak ten je tam vzadu. Takže to se vracím. A když jsme u toho teda, jak se jmenujou ty další DLCčka k té třetí mapě, víme? Ta v té třetí sezóně. Ale koukal jsem na to. A pamatuješ si to? Myslím si, že ti to řeknu, člověče, že to nebude tak těžký. A... Zdravím Saibu, čau. No, povídej. Bude to těžší, než jsem si myslel. Tak na to někde, tak na to někde koukni. Kouknu. Prosím tě. Který track ve hře má největší spotřebu, tak to nevím, člověče. Tam asi to nebude ani tak o té spotřebě, jako spíš jako, že mají občas jako malý nádrže, no. Tak, mám to hotový, zakázka dokončena, brána i... Hele, já jsem otevřel nějakou bránu, kluci, takže už můžete tady... Jo, tady, nekecej. Ty jsi otevřel ten prostup na tu druhou stranu, jo? Na to spálený los, no. Super. Takže to mám. A počkej. A jak tady budu hasit? Čím tady budu hasit? Na to musí mít nějaký přívěs, kluci. Jo, je tady přívěs na vodu, podle mě. A kde se prodávají ty přívěsy tady? Už to máme někde? Asi ne, že? Pomost... Tak to teda, počkej, jak... Dodávka přístav... přívěs s bočnicemi. Scout. Sudy s chemikáliemi. Pomoc evakuovaným. No jak si tady jako zpřístupníme ten... Ty... Jak se jmenují? Ty přívěsy, tyjo. Já tě přeruším. Mm-hmm. Season 9 je teda Renew a Rebuild. Mm-hmm. Desítka bude Fix a Connect. No, takže opravit a spoj. No. Mm. Jedenáctka je Light a Cameras. Světla takže, a filmování. Takže aha. V desítce uděláš Wi-Fi-nu a pak v jedenáctce to budeš přenášet bez drátu. Takže to bude něco takového, jak byl ty závody na tom, jo? To mě taky moc nebzalo, ale OK. A 12 je Expansion 3. Mm-hmm. Expansion. Tak to uvidíme, co bude. A tady už to vidím, hele. Tak musíme udělat to servisní středisko. Jo, tak dobrý. Kovový, to se všechno. No a ta garáž taky není hotová jako na mainu, ne? Jsem koukal, když jsem do ní skočil. Tam bude taky nějaký. No, tam je něco potřeba udělat. Tam bych asi začal možná v garáži. No dobře, ale jak to... Tady je totiž... Hele, to totiž bude... To bude jinak. Tam se musí udělat to servisní středisko a zodměnuje. Infrastruktura byla opravena, přístup do obchodu s náklady a myslím, že Katka mě to říkala, že tam je to přizpůsobit a tím přizpůsobit si upravíš tu garáž 100%. Takže teď jsem to přijmul. Vracím... Auto nechávám tam. Vracím se tady, teda vezu tady nějakýho mamlasa a jak se to zapne a jdu teda zkusit toto splnit jako no tam co raz dva tyjo doufám tyjo jak tam pojedu jako mě není jasný no hele nějak to zvládnu jak dlouho hraje SnowRunner hele já hraju SnowRunner od dne kdy to vyšlo já k tomu mám takovou pěknou příhodu vlastně, já jsem ještě ten den ráno, kdy to vyšlo, nevěděl, že nějaký SnowRunner existuje. Já jsem jako se to dozvěděl, že jsem byl v práci, že jako máš všechno hotové, tak koukneš na internet, buho, SnowRunner. Tak jsem si ten den vzal dovolenou, půl dne, šel jsem doma, natočil jsem tu první epizodu ze SnowRunneru. A od té doby to jezdím. Hele, bylo to někdy toho duben květen, to si pamatuju, že tak nějak to vyšlo. Hele, to byl ten rok, kdy byl covid, to si taky pamatuju. Mhm, tak tady je to pěkný, tady... Já to... Tady vezmu hodně z ostra.
tak to nic. Utopil jsem ti vozidlo. Já tady se snažím jako s jedním vozidlem projet tak jako dost neplánovaně. Ty krásové. To tady asi není tak jednoduchý, jak jsem si myslel přijet k tomu skladišti, tak znovu a jedu dál. Když jezdíš přes vodidla, tak to nebude jednoduchý. No a ještě jsem si vzal takový auto na to dobrý, víš, jako takový šikovný. Ne, no tak jsem si myslel, že už mám něco za sebou, jo. Takže asi tudy. A ono to nešlo přes, víš, ono to bylo furt pod tebou. A ne za tebou. Přece jenom už jezdím od dob covidu, tyjo. Počkej. Tak zpátky. Tak jo, tak jo. V obě to s normálním autem, to umí každej, tyjo, ale... Jedu tam, doufám, jo. Ty kraso, tak to tady ještě... No, dobré. Ty jako vyloženě věděli, s čím tam pojedu. A už jsou tam, tyjo. Tak, takže co tady mám naložit? Já, co tady bude, to naložím. Správa nákladu. Tak. Válcovaný plech, dřevěný prkna, kovový trámy. Tak. Aha, tak to tyjo, tyjo. No tady ale úplně všecko, ty kráso. Takže jedny, druhý. Jeden, druhý. Tak, to mám. Jo, takže to pojedu na dvakrát, ale to je raz, dva, tyjo, tak to je takovej úkoliček pro mě, jo. Já doufám, že to teda zvládnu, tyjo. Musím to dát dobře, až se bude dívat na to ten kružítko, tak aby si něco nemyslel, rozumíš. Bez těch bočnic to asi zastavím a budu se koukat taky, to bude skanda. Ty kráso, to je náhod. To mám pořádně přikurtnovaný. Tohle, to už bude v pohodě ta cesta. To jako, nic nečekej. Toto auto, tam sedí... Počkej, ale já jsem si to asi špatně vybavil, co? Ne, to tady nejde zvedat. Ale nemá úplně nejlepší převodovku, to jako přiznávám. Tam jsem se s tím mohl trošku líp pochlapit, ale... Podívej se, to jede... Co to je takový cihly? A co teda všechno bereš? No, hele, ještě je potřeba... To bude předělaný. Ještě je potřeba vzít dvakrát kovový trámy. Ty kráso, co tam je? Někdo otevřel vyhlídku. Ty kráso, a teď se to pěkně jako naklonilo. A to dělám schválně. Kráso, teď se to... Jedu ten, hele, servisní středisko, jedu, promiň. Jo, ty jsi ptal na to, servisní středisko. Jo. Já tady opravím ten. Tak počkej, ještě kecám, ty brďo. Jo, tam to mám zavést, já jsem byl, když jsem se nepodíval, kam to mám zavést, jo. Tak vezu to dobře. To máte přijmout. Hele, já jdu tu zadním, je tím předním. Dobře. Je lepší tudy kulisel doprava, nebo máme tady doleva? Doprava, tak jak jsem odkud jsem, tam jo, odkud jsem přijel, doprava. No a ty jedeš po ty kovový trámy? No. A to si ti tam ale nevejdou všecky, ne? Nebo ty vezmeš dvoje? Vezmu dvoje. Tak vem dvoje. Pokud to nepřevrátím, beru dvoje. Tak vem dvoje.
Kompasu veze ztracený přívěs. Ty kráso, tady ty auta to taky někdo tak postavil, ty jo. Tak hops. Tak to takhle nejde vyměnit. Hele, posunu čas, kluci, tak ať vám to nevypálí oči. Jo, jo. Zdravím Pachy Leva, čau čau chlape, zdravím tě. Tak, tady to někde jako hodím takhle stranou. Teď se vrátím zpátky do toho. Možná teda. Jo. Takže ty jsi jel pro ty druhý kováče a tím, jak se to otevře, tak tady někde vznikne ta... Tady my potřebujeme tu... Co to je tady to auto? To jsi to měl ty, Radku, v té Tajze 643? Ne, já jezdím furt kýtače. Jsem někdo zavezl auto tak šikovně, ty. Aha, já už vím. Ne, to jsem tam nechal asi... Ne, nenechal. Jo, to jsem tam nechal asi já, jo. A šikovně jsem to nechal, tyjo. Jo, musíš vědět. Sběr dát. Opatrnost. Taky to tak dělám, když se někdo nepřizná, tak je to moje. Odměna rozhledna a my jsme řeka Albány, jo. No, tak já potřebuji, aby jsme tady můžeme začít hasit. Tady je plno těch úkolů, tyjo, na tom spáleným lese. Taky na spáleným lese. Pojď si prosím tě na druhou mapu vrátit vozidlo do toho, do garáže. Vím, že tady jednou objevil, nejde mi vrátit do garáže, už není moje. A tak ho tam můžeš nechat, ne? Můžu. Počkej. Počkej. Se tady... Kde tě někdo neukrad. A kde seš, tyjo? A kde to je to vozidlo? Ten civilní ANK MK? Jo, jo, jo. Se jdu podívat teda. Jak to tady vypadá na té druhé mapě. To je ono, a to jsi tady našel, jo? No, jo, tak našel. To je taková sušinka. No, tak opak hoď ze skály. To je taková, no, ono se to jenom zdá, že je to menší mapa asi, ale to bude dost velká. Sklad dřeva. No hele, tak neříkej mi, že tam dali zase další lom. No je tady takovej rom, jako máš pravdu. A je bude podobný. Vypadá, že to je zase stejný. No tak oni to mají jako asset takovej, že jo? A jenom ho... Jo, a plácají šablony. Jo, jo, přesně tak, hoď tam ten stejný. Pojď tam ten stejný lom. Jenom se musíš vždycky podívat, jak je natočený, aby si věděl, z který strany to bude. Jo. No hele, takže já už čekám na tebe, až přijedeš. Počkej, musím ti tady uklidit místo. Hej, jdu, tady jsem ještě zkrátky vyzkoušel. No a teďka by se měla teda odkryt ta garáž a ještě nevím co. Zkus něco hasit, no tak musím počkat, až budu mít ten barák, no teda ten návěs, přívěs na to, no, pěkný čověče, to je, ale ty máš to auto pěkně jako dobový. No, ten pájek je super, akorát tak... Ten je dobrý, zále, hele. Ten se mě... přikládání, ale není stavěný. Ten se mě jako líbil moc, tak. Je to. Jo. A jdem. Tak, výborný, skvělý. A takže infrastruktura byla opravená, servisní středisko, 10 500 peněz. Dobře. Odměny. A co se teda stalo? Obchod s nákladňáky, přizpůsobit, no. Natankovat a opravit obchod s nákladňáky. Takže v garáži... Podle mě té garáži už to bude normálně fungovat. Je to tak? Podívat. No, je tady přívěs s těma, s přívěsama už, prodejna přívěsů.
Než jsme tu do garáže, tak už tady, no, přizpůsobit, dotankovali... Hele, počkej, no, povídej, promiň. Přizpůsobit, dotankovali to, prodej na auty tady, takže tady všechno, už je plnohodnotná garáž. A je tam ten úkol přesně, hledá se ohnivá příšera a je to ten Dairy Special 15.177 a já jdu pro něho, tyjo. Akorát, že... A ten musím dovést na parkoviště hasičů, nevím, kde je parkoviště hasičů, ale to mě je celkem jedno. Já nevím, kde si já... Ty neukážeš, když na to klepneš? Nic mě tady neukazuje. Počkej, to už vím, kde je. To je tady, mapě, to je tady, ne, to je tady u mě, akorát, že to přes sebe nevidím. No. No tak, hele, beru tu tajgu, tím to odtáhnu. Ty jo, na to bych si vzal Zixe, člověče, je to obrovský nákladák. Ne, ten je veliký. Kamož. Já to tam mám toho Zigze, počkej, tyjo, dej do toho garclu. Ty kurte, my pak přijedeme se Zigzem a budeme machrovat a pomůžeme. Jo, ty jo, jo, jo. Hele, víš co, tady mám něco jiného, to je aspoň, to je mazlík, ten to bude ono, tyjo. Tady toho koloba, ten to vezme jak nůž máslem, tyjo. Takhle zapomeň sebou cisternu, ale. To tam dám, hele. Tak, kde to je? Takže jak tam pojedu? Tady je nějaký most hotovej. Otázka je, kudy má tam teda pojedu, jako jo. Tak je novej Vane Pumpek do Huntera vyjde 14. března. 14. března? Takže za 14 dní. Tady by mě zajímalo, co tady je, tyjo, v té mapě. No to je teda jako není jako žádný kousíček jako pro toho Longhorna teda. No, když půjdu s tebou, půjdu dělat podporu. No můžeš, no, ale já teďka čumím, že to je teda jako sakra z ruky, tyjo. No, je to kus cesty. No, tak jde, no, hele, pojď, a ty jsi vzal tady toto, jo? Tak pojď. No. A kudy? Pomyslel psychickou. Tady má, no tak já nevím kudy, nechci nic vymýšlet, tady vím, že tam dojedu úplně na pohodu. Prostě jeden, pojď. Tak jen. Počkej, ještě se podívám jednou do mapy, jo, tady má můžu jet. Opuštěný transport, jo, a tady má sem nejel. Jo, hele, toto je možná ještě kratší cesta, než jsem jel já původně. Jo, jdeme, hele. Jdem tudy mám, to nějak dáme. Okay. No hele, oni dneska měli představit tři mapy do toho, teda tři zbraně do toho Call of the Wild, to vím. A příští týden by měli představovat novinky v rámci updateu, no, co bude. Zdravím Švandlíka, čau chlape. A viděl jsem, já jsem dneska viděl na Alze prodávají. Ten majáček, co byl pro Farming Simulator. A kurňa, tak jsem si říkal, by bylo, já nevím, kudy mám jet, víš, tak na to tady čumím. To by bylo super, kdyby se to dalo zapojit třeba na ten SnowRunner krucinál, ale to asi nejde. To by bylo super. Já asi naložil dva kontejnery na sebe, nevšiml jsem si, že tady ten most má střechu. Takže jsi to zničil, jo? Ne, ještě ne, až za chvíli. Hele, možná to dám. Já jsem jednou takhle to objel, že jsem vytáhnul jeřáb úplně do výšky nahoru a vlastně ten kontejner šel přes ten mostní oblouk. Šlo to. Fakt? Jo, jakože ta hra s ní nepočítala, jo. No, jakože ten hrát prošel a... Ono někde na Yukonu nebo kde, tak se to dělalo, tak si tahal taky kontajner. A bylo to udělané tak, že vlastně pokud to máš na laně, na kontajneru, tak to prochází i stromem. Mhm. Ono to nešlo jako vytáhnout odnikud. A když to vlastně zvednu na lano, tak protáh mezi stromama a pak se to naložil a pohodě.
Tak hele, ono na tom Yukonu, oni to jinak ani udělat nemohli, protože jim se to vlastně tenkrát poprvé nepovedlo, ne? A tam byly ty úkoly, jakože jsi měl navést jako 14 srubů a takový srandy. Jo, to bylo. Si, včera taky. To si pamatuju, že prostě... Oni to pak opravili, ale borci tam tahali 14 srubů a já nevím, co prostě, rozumíš, jako... To nebyla sranda, jako... A tam byl teda na tom Yukonu byl takovej dobrý ten stoupák, jak to bylo namrzlý, tak to byl hodně dobrý kopec nahoru, tyjo. Jo. To byla dobrý, to byla dobrá, ty krásu, jsem se tady... Jsme si tam s Vaskonem posílali ten stáčenej plech. Já ho ztrácel a Vaskon to pytal. Jo, to bylo dobrý, já jsem tam měl auto připravený. Hele, Jiro, já bych si to koupil, jako to nebylo zase až tak tolik za ten majáček, oni za to chtěli jako 600, ale mě by se líbilo, kdyby to fungovalo i v jiných hrách, jako jo. Kdyby to šlo použít jako třeba v ETSku. Hele, tady něco je, a nevím, jestli odsud něco máme vést, asi spíš jako něco odsud máme vést. Zpráva nákladu, no, tady nic není. Kdyby to šlo pustit i v jiných hrách, tak v tom ETSku bych to využil, i tady bych to využil ten maják, to by se mně líbilo, kdyby se to automaticky pouštělo, možná by to někdo zvládl jako načipovat, ale kašlu na to, hele. A pro nezasvěcené, co je to majáček, kde bylo? Hele, v tom farmingu, když jsi skoupil tenkrát nějakou speciální edici, tak jsi dostal maják a když jsi v tom farmingu pustil ten maják na tom autě, tak se ti spustil ten maják, co jsi měl fyzicky doma v pokoji. Aha. Víš, to byla dobrý, taková pěkná vychytávečka. No a oni to teď prodávají na té Alze, ale vyloženě jako součást Farming Simulator, můžeš si to koupit zvlášť za 600, no ale nebude to fungovat jinde, že jo, no. Což by bylo super, víš, tady by si spustil majáky a teď by mě to tady v tom pokoju prostě, to by bylo fajn. Jo, tak tady si pamatuju, že jsem jel. Tak já bych... by si viděl potom, viď, jako na tu hru. Jo, no tak bylo, hele, o to větší by to byl simulátor, rozumíš, jo? Představ si, kdy jedeš, jo? Máš ty oči, snímáš ty oči, tu šajtrpáku, máš ten volant, do toho ten maják, tak to už je skoro reál, jako jo. Tak ještě pořádnej subwoofer, pouštět pořádnej zvuk motoru. Jo. Utíkali od zdět, jo. Ty stěrače tady, rozumíš, jako a... No, pořád vlastně... mi je to něco, no. Pořádný reál, jako. Ale bude to muset potom někdo ještě vyzkoušet, ale mám tady takový malinkatej bug už asi. Jak to? Když projíždíš benzínkou, já teda nevím jak ostatní, ale já jsem zvyklý, když projíždím benzínkou, máš čtvereček, naklikat třikrát ano, křížek, mám ano. Plnou, jedu dál, ani nebrzdím. Přesně tak. A tady je trigger, kde můžeš i nakládat. A jako první v pořadí je ta nakládka, takže ty musíš zastavit, dlouze podržet to tlačítko, aby se ti přehodila ta funkce a pak si můžeš natankovat. Jo, to dělám přesně jak říkáš, no. A já to furt nemůžu trefit a už po třetí se mě to ptá na náklad, já potřebuju naftu. Ne náklad, naftu. Jo, přesně. Tlačím. Už mám na. Tak hele, já vím, že plno lidí mě tenkrát psalo, já jsem jezdil hodně s těma zaplejma majákama, já doufám, že jedu po cestě, no, jedu. A vím, že plno lidí mě to jako vytýkalo, to byly jako ti hnidopiši, doufám, že to není nikdo z vás, ale mně se to líbilo, jako, kdyby mě to tady fakt jako reálně blikalo, by to bylo super, to by se mi jako líbilo. Já mám majáky rád, my jsme dokonce, když jsem začínal, tak ty kluci, co mě to učili, tak ty říkali, ty mě i nadávali, vždycky říkali, hele, ale když vezeš náklad, musíš je mít zapnutý, když jedeš prázdnej, tak to vypni, když vezeš náklad, musíš to mít zapnutý, já musím poznat, že jedeš proti mě s nákladem, říkám, a ty nevidíš, že to mám jako tři vrstvy tady na sobě a to, ne, když je to má, tak to nevidím. Tak já doufám, že to tady projedu, tyjo. Ale já asi jo. No tak když už já projedu, tak ty taky. Zdravím zastavárnu Přenka, čau chlape.
Jo, dobrý, hele, tady už, když už jsme dojeli sem, tak dojedem všude. Jo, počkej. Ty budu pát. Aha, jo. A, Kružitko, zdravím, čau, Kružitko, zdar chlape. Tak Kružitko má už za sebou první hard mod epizodu z nové mapy Ontario, 100%. Já mám takový pěkný náklad, že mě úplně mrzí, že to nikdo neví. Hele, co máme za stream, kdo tady je? Hele, jsou tady já, je tady Pepe Pilot, je tady Radek a je tady Jogurt. Já jsem si totiž řekl, že musím s tou mapou trošku pohnout. Já když to začínám hrozně, jako sám, tak teďka počkej, tyjo, teď se musím soustředit, jo. Já když to začínám sám, tak hnedka od začátku získám jako obrovské jako ztrátu na ty ostatní. Takže jsem se rozhodl, že zvolím takzvanou jinou strategii a hnedka od začátku do toho budu dupat. Takže teď udělám vlastně za tu jednu epizodu, co bych udělal za 4. Kdy bude farming? Hele, já s farmingem momentálně jako vůbec nepočítám. V březnu určitě ne. Já nestíhám dělat ty videa tady z těch her, co mě zbyly. A vyjít to DLCčko 21. Března? No. No, tak to je čas. Já jako přemýšlím možná, že vyzkouším ten farming na to Nintendo. Jo, a tak to tu 23. No. Já jsem... No, to je v květnu, Až... Je zajímavý. Promiň. No, povídej. Je zajímavý, vezu dva kontejnery, teď jsem se teprve všimnul, že to je pomoc evakuovaným, myslí, že jsou vevnitř těch kontejnerů. Jo, určitě. A tak doufám, že s nima jedeš jako ne jak prase. Ježišmarjano, nechceš to vidět. Mám je na sobě ty dva kontejnery na té talíze, já jsem si nebral vlek. Já teda jako vůbec nevím, kam mám jet, jo, a tady furt čumím do té mapy. Šipka už je před náma, jak říkám, takže ne, my jsme, Přemku, všichni v jednom kvartíru, samozřejmě, v pokoji. To je takový mezinárodní stream, vnitrostátní. Mezipokojovej. Mezipokojovej, jo. Vnitrobytovej. Vnitro. Co se na konzolích nelíbí, hele, mě na konzolích nevadí nic, hele, já jako určitě zkusím ten farming na tom Nintendo, to mě zajímá. Jsi nejlepší, všichni ti moc děkujeme. Stačí odláčka, krát na streamu koukal, že tam nějaký losování, křížek nebo enter. Počkej, teď. Tak, pozor, tady jsou sami ty vodojemy, ty jsou úplně tyjo kaputo. Počkej, tady jsem to měl, no a teď už jedu turima, jsem to měl stříhnout doprava trošku, ale okej. Okay. Jsi se nějak rozjel, tyjo. Tak, zásobárna vody objevená, to jsi udělal ty? Jo. To jsem nevěděl. Objevil jogurt, ale ono je to i práška. No. Tak počkej, tady vymýšlím novou trasu, musím se podívat do mapy, doprava, no tak tady si to uděláme hodně zajímavý, čověče. Jo, tady si, já doufám, že to tady mapu jde teda, jo. Flights Ross SVK, díky za odběr, kámo, díky moc, pane, vítej v bandě. No, hele, já jsem to tipl. Kdy bude další livestream? Hele, zítra bude další livestream z Call of the Wild. A v pátek bude livestream z American Truck Simulatoru. To vím určitě. Tak, hele, jsou tady a tady jsem to plánoval, je to jako doleva. Jo, tak tady je cesta. No, tak to akorát to Derry Longhorna tak nějak zvládnu, tyjo, tady to přeskáču přes ty šutry. Tyjo, takovej pěkný, tyjo, jezírko. Máš jogurtu za auto? Zigze jsem. On má zigze. Se servisní nástavou jsem jakoby nečekal, že půjdem tak hladce. Tak tyjo, jsem to viděl, ne? Kouknu, vidím.
On potřebuje opravit ten Derry, ale... Ale on ho potřebuje, ale ten se bude opravovat až v té garáži, no. Ale on ho opravit teď a pak už vlastně ten nebude chtít, no. Já koukám, že jdete k tomu scoutovi, víš, že jste mohli z kapky. No ten scout je tady taky, no. Hele, to bysme mohli, čověče, to máš pravdu. To můžeš vzít jogurty, až pojedeme zpátky, protože ten patří taky někde tam. To je nějaký. No, to je nějaký úkol, no. Já jsem ho tam vlastně vzal. Bude ještě někdy stream ze SnowRunneru? Hele, bude určitě příští středu bude stream ze SnowRunneru, jo, 100%. Pokud se to osvědčí. Tak, hele, podjedeš mě? Protože já možná bych potřeboval, abys mě ho překlopil na kola. Dobře, já ho takhle začnu táhnout. A tady je ten, a tady je ten, jo, tady je... Pařez. Pařez, no. No, ale já bych chtěl, kdybys ho posunul jako k sobě a já bych ho pak tady jenom už vytáhl. Jasně. A zatím se podívám, tyjo, kudy jako... Z toho, jste to měli vzít zleva od toho křovíčka. Ty kráso, jak to tady jako pojedu. Normálně přes střechu ho dáš na kola, z boku. Hele, už jsem tady, dobrý, už stojí. A já akorát teďka koukám, kudy pojedu zpátky, čověče. Já totiž nevím, co je tady toto, jako jo. No tady se asi přijet nedá. Není taková nějaká chyba. Ty jo, to je teda hodně jako přes to. Tak vrchem, ne? Jo, 100% vrchem, ty jo. Já bych jel zpátky nahoru, to je jasný, ty jo. Já bych jel tím směrem. Co to? Jedem? Hele, vem tady tohoto, toho malýho a jedem tady, vrchem bych se vracel zpátky, jogurte. A jaký úkol je pro toho malýho, ať si ho tam Já chytnu. Ti to řeknu, je to opuštěný transport. Opuštěný transport vidím, přivést k Pepemu skoro ke garáži, jo. A je tam, Hrušitko říká, že prej to tady zvládneme, tyjo. Kde to je, teď se už tady neorientuju, já jsem si zase otočil tu mapu, tyjo. Hele, přívěst s vodní cisternou lze nyní namontovat. No, proto... Objevil jsem tu cisternu a ono se to teda asi odemklo. No, to se odemklo, jak my jsme udělali to. Jo, tady je ten hardcore vodopád, tyjo. No hele, víš co? My jsme tady. No tak pojďme tam a nejsme žádný Bčka, ne? Pojedeme tady přes ten vodopád, jak říká Kružitko, tyjo. Jsme dvě auta, je to kousek do toho. Do parkoviště, takže když se jako vykrosíme, jedem rovně, hele, takže jsem trošku přehodnotil situaci, čověče. Pojďme to tam zkusit, když už je tady Kružitko, tak ať vidí, že jsme na ty borci, tyjo. Že tady neobjíždíme. V klidu si to dodělej a připrav si nějaký výkruž. Radši se tomu vyhní, já jdu do toho, kámo. Jdem na to. Jasně. Ty jako. Takových objížděk už jsem zajel, tyjo. Už teda... to totiž nepočítá s tím, že tu máš ještě dvě další podpory. Tak co, tady ten Longhorn, tyjo, dobrý. Já teda možná budu mít problém jenom tam dojet, jako jo. Tady má. To vidím. Zaber, tyjo, tak já už teďka nemůžu, tyjo. To se ještě žádnýmu vodopádu nepřijel, tyjo. Ale já nevím, jestli jsem si tady blb, dal to zavěšení, jo, dál, počkej, hele, já zastavím, já si zvednu to zavěšení. Jo, tak, teď už to pojede. Jo, to si pamatuju, Kružitko, jak jste tam jandili. A to by si bylo na tom, tak tady to objedem, to bylo na tom, na té Imandře, myslím, jak tam jste házeli ty auta jedno za druhým, tyjo. Tak, Loxcom, díky moc, kámo, za finanční podporu, děkuju moc, pane, díky. Díky moc, pane, tak. Já ahoj, Loxcom, tyjo, já jdu úplně blbě, jo, za mnou nejeď. Mě to nějak zmátlo. Jak jsem byl, tyjo, tady rozvrkočený. Tady je to hodně doprava, no.
Jaké je tvoje oblíbené mapové DLC v ETS? Hele, myslím si, že určitě ta Skandinávie, ta je určitě dobrá. A mně se jako líbí ta Iberie, no. Tak oni asi na to občas něco jinak. Někteří nadávají, že je špatně optimalizovaná, ale mně se jako líbí. Sakra, já jsem propíchnul toho skauta s značkou. No tak to, a nejede ti teďka dál, nebo co? Značka se zapíchla do země a nechci. No ty značky jsou takový hodně to... Jo, snad už. Jo. Ale když naplním cisternu vodou, tak co s ní? No podle mě, hele, na tom tam jsou úkolí. Že máš to někde rozvážet potom... Že to máš rozvážet potom někde po těch bodech, jeden si tam nanti, takový tam jsou. Ahoj, proč už nahráváš farmy? Já jsem to říkal před chvíli, hele, já to prostě nestíhám, no. Je toho strašně moc a teď jsem se rozhodl věnovat tady tomuto, až bude zas, pak zas bude vlna toho farmingu. Já to nechci dělat od každého trochu, mně to pak přijde takový na prd, jo. Prostě když něco dělám, tak pořádně a... Takže teď se věnuju tomu, co natáčím a potom, až dodělám ten snowrun, tak se budu určitě věnovat tomu farmingu. Kružíko píše vodu na spálené místo. No jo, to jsou, podle mě tam jsou na to úkoly, hele. To tam budeš rozvážet. Aha. Myslíš? Ale voda, už to vidím. Vypálená na každý parcela. Krásu, počkej, tady se mrknu do mapy. No, tady by se dalo takhle jako přejet, ale já jedu směrem k tomu, jak říkal kružítko. To se tam nedá projet kružítko, tak máš jako průšvih, tyjo. No mě už to tady nejde do toho kopce, tyjo. Tak tadyhle ne, dobře. To je jako pěkná zátěž teda, tady ten Longhorn. Tak, myslíš, že je lepší Road to Black Sea nebo Baltic Sea? Já, hele, vlastně, myslím si, že Road to Black Sea... Ne, hele, takový to, jak jsou tam ty pobaltské republiky, je samozřejmě lepší, ale... To mně přijde lepší. A nevím, který z nich to jdou, to teda je... Hele, můžu ho zapnout, máš pravdu, díky. Jo, a to mě překvapilo, tyjo. Kružitko není úplně blbej. Tak počkej, takže teďka už někde, no hele, ještě kousek, já nepoužívám ty nácestný bodičky, takže... No, slepice tady někomu utekly. Ty kráso, tak tady... Počkej, no už jsem to možná... Hele, já tady... Zkusím to už teďka jako trošku otočit, ale to bude hodně ostrý tady teda jako... Ty kráso. Tady vidím, no, tady už jsem se otočil, no, tak bude to trošku napínavý. Já to zkusím o kousek dřív, jestli to nebude lepší. Tyjo, tady vidím úplný prdlajs, že jo. Toč doleva, kámo. Ty kraso, tak to je nádherný tady. Nádherný. Ty panoramata, kámo. Tak. No ale tak, tyjo, to je sízný. To je sízný, tyjo. Ty kraso, tak. Hodně. Já už jsem to taky viděl, jako, na boku. No tak to je nádherná cesta, to úplně doporučuju. Ještě, hele, jeden. Hele, ještě jeden tady, ale myslím si, že to bych mohl dát. Ty kráso, tak zaber ho. Ty, tak teď, tak sudá. Díky moc, kružitko. Byla to výborná cesta. Hele, drkni mě do něho, jo, už jede. Už je teď, jsem drknul. No, pěkný, no, ale tak jsme na druhé straně. Naskočil, tak ty, ale... kružitkový vodopády, tyjo. Já jsem tam, hele. Tak chceš nějak pomoct? Můžeš se mě zkusit chytnout, i když to asi nepůjde. Dokdy je dneska stream? Hele, do půl osmé, nebo tak nějak do půl osmé plus minus. Dáš to nebo ne?
Nevím, snad jo, tak to jdu. Jo, dobrý, v pohodě. Pozor, teď jsem tě viděl, ty skoro dole, já ti ujedu teda. No, ale v pohodě. Jo, pěkný. Robote, si můžeš, tak mi aktivuj hlášení požáru na nádraží. A jak ti to mám jako aktivovat? V menu. Tak jsou ty úkoly. A to je úkol nebo zakázka? Zakázka, hasičská stanice. Hlášení požáru na nádraží. To když tak zaktivuj všechno. Přijmout. No. Mám to udělaný. Akorát, že mě se ztratil ten můj teďka. Ne, to nejde aktivovat, takhle. Dole. Už jsem udělal, aktivoval. Tak se musí znovu najít ten svůj. Jo, ten si nandu, já už jsem ti to udělal. Jo, už to mám, děkuji. A já nevím, co jsem dělal, tyjo. Co? Jsi dělal... Ještě rychle. Ale teď už se nepodívám v tom streamu, už to nevidím, tyjo. Hledá se ohnivá příšera. Jo, máš pravdu. Hasičská stanice hledá. Tak dám restartovat, ne? Dole. Jo. Dobrý, jedem. Asi blbá tam. Čemu se používá H na té převodovce? No tak já nevím, to asi budete... Já vím, že když jedu do kopce, tak mě to občas líp jede na to háčko, no. Ale já nejsem... To háčko je jako L-ko, akorát že na rychlej převod a výhodou toho háčka je to, že to neřadí. Takže to jede furt na plný výkon. Cihla na plynu. Trojka. Dáš tam trojku a cihla na plynu. Je to vždycky o jeden stupeň nižší, než je maximální stupeň před tý převodovky. A plnej plyn. Takže ti to i v blátě, když budeš stát, tak ti to bude furt hrabat. Ale jde o to, že to má vlastně jakoby ten nejvyšší výkon, ten, co máš vlastně udávaný jako při těch nejvyšších otáčkách, výkon auta, tak ten to tam nasadí a drží. Ty vlastně, když jedeš na normální automat, tak ti to v kopci jakoby začne ztrácet otáčky a podřadí. A tady to ne, prostě. A třeba taky je tam benefit toho, že když jedete přes šutry, tak se tolik neníčí ten auták. Ale je to tam. Jako píše, že je to jako hydroplán, když je hluboká voda. Přitom, ale při terénní převodovce mi to jako nepřijde funkční. Hele, měním jde čas. Na dálniční vyšší, ježišmarja. Počkej, ty kráso, co jsem udělal teďka? Jsi přesunul do garáže. No nekecej, tyjo. Já jsem to tady, ale kde seš ty? No takže já jsem chtěl posunout ten čas. Já jsem blbec. A kde teda mám to svoje auto? A kde mám to svoje auto? U mě, přede mnou. Aha, tak počkej, to auto tam zůstalo, jo? Ty jsi nepřesunul jakoby auták, ty jsi přesunul jenom sebe. A jo, já jsem chtěl posunout ten čas, jo. Tak, dobrý. Tak jedem. Teď to nebudu mít ale přišpendlený, tak počkej. Mm-hmm. To je jedna věc. Zapnout motor, jedem. No, tak to byla, hele, dobrá zkratka, protože to bychom tady jeli ještě zítra s tím. Já už nebudu nikudy jinou jezdit, jenom přes ty vodopády, tyjo. Mně přišla jako soudní cesta. A když zatočíš doleva, tak možná dojedeš na benzínu. Já už nepotřebuju, protože já jsem u toho. Já přijíždím k tomu. Jdej rovně. Já jsem měl jít rovně? Jo, to máš pravdu. No tak já už pojedu po silnici, já jsem slušný řidič. Já tady vezmu kolem těch domků. To je značka. A právě až vyjedeš na tu hlavní, tak máš vlevo právě hned benzínku. No, tak já. 50 litrů. A jo, ale tak já to snad už dojedu, tyjo, ne? Tak já tady mám hlavně toho jogurta, tak... Tak to už je kousek, rupsíš. No ale to mě teda, tyjo, ty jsi tady, to mě nedošlo, tyjo, že mě to dochází, a to jsme to teda zkrátili, jo, že jsme nejeli tou oklikou. Jo, docela dost, no. Hele, tak zastav, já tě opravím, ať to nemusíš vytahovat žádnej servisní vozidlo. No, tak zkus to, počkej, ještě. Je to dobrý? No, dobrý, opravím. Opravit vše. To máš? A...
A je to opravený, no. Ještě pneumatiku. A on potřebuje ještě dotankovat, ne? A pneumatiku? Ne, mě tady píše, že má všechno. Já vidím 7 z 8. Aha. Opravit. Hele, ale... Počkej. Tak, ten jsem mu dal, pneumatiky má všecky. A... Mě teda teď jako překvapila jedna věc. Ty už nemáš žádný opravárenský body. Ne, ty... Ne. Mám ještě něco snad. Ne, ne, to jsem nechtěl, promiň. Tu, jak se to jmenuje, kurňa? Naftu? Naftu nemáš už, že? No, už tam mladuju. No a chybí tomu ještě 40 litrů, nebo 50, promiň. Jo, a teď je to celý a stejně chce, aby se mu dovezl tam. No to musíš dovést, jenom aby jsi tam toho musel brát nic. Ale, když zastavíš ještě na chviličku. Tak co? Jo, ale já to nepotřebuji, já jsem za chvíli doma, tyjo. Já mám plnej valník tý nafty. No ale no tak mě dotankuj. Tebe no, se myslím. Dobrý. Já prostě takhle normálně. Já to mě budeš dávat jako tím jeřábem, jo, tu naftu. Jo, přesně tak. Tak, kolob. Jo, jsem dost blízko, jo, dobrý. Jo, počkej, špatný. Ne, mám to, 120 už si dal. No, nemáš, protože ještě musím... Jsem ti to vzal z toho Derryho. Mě nešel přepnout zdroj. Počkej, to je divný, ne? No, a teď mu došlo palivo. Jedna. A teď mu chybí 380, jako. Počkej, Derry. Takže... Teďka ti to chciplo. Jo, ještě tam zbytek dolej od sebe, ty máš moc. Počkej, Já jsem to dolil tobě, dobrý. Tak hele, teď nemám nic, prosím tě, tak mě dotankuj, jo. Já jsem teďka bez paliva. Takhle se asi dělají kšefty s pohodnýma hmotama, jo. Jo, takhle se to dělá, tyjo. Jo, už mám 60, no. Ale v tom jako není, jo, furt. Na to, že tam v tom bylo plno. Derry není. Jak to, že to není v tom Derry? Nevím. Hele, kašli na to, tak já s ním dojedu tam. Jo, tak ono. Protože bylo tady paliva roz, on už měl jako plno. No, já jsem ho naplnil úplně. Ty bláho, víš co možná? No, on to tady píše kružítko, že občas to tam je takový... No, já nevím, no, hele. Já mám totiž tvoje auto, takže já když tankuju, tak mi to mizí do nuly a tam nepřibývá. To bude ono. A jo, takže ty seš teďka jako bez ničeho, jo? No, ty seš bez ničeho, já skočím do garáže, to je tvoje auto. No ale ty jsi tam měl nějaký náklad, ne? Který jsi někam vezl. Ne, to byla nafta pro tebe. Kam to mám dát? Tady do toho prvního, jo? Odměny scout, hele, máš tady scouta. Scout 800? To je nějaký, to je jako ten klasický, ne? No to jsem tahnul. Jo, tak to je odměna, jo. No, hele, tak toto mám. A... Radšení, tak to je odměna, jo. Hele, ale teď, když ty ho vrátíš, toho Derryho, tak teoreticky ho budeme mít všichni v garáži moc koupit. No hele, tak počkej, já to jdu jenom dotankovat. A kde ho máš vlastně? No tady za garáži, tyjo. Jo, tak já ho dotankuju, tam jedu. No tak já už tam taky jedu, tyjo. Aha, ty tam můj dřív? Já jsem to vlastně jo. Já se tady tak zastavím, abych tě zablokoval. Tak, počkej. Tak, hotovo. No. Tak, vyměnit auto. Odměny, Derry. Vrátit. Super. Tak, co s tím jde dělat? No, tak ukáž. Motor. Hele, ještě tady je někde nějaký schovaný motor. Převodovka, jasný. Více účelová, to mě nic neříká, ale OK. Zavěšení, aktivní, takže to má aktivní. Pneušky 55 max. Naviják, klasika. Zakonujeme peníze. Diferenciál, zamykatelný, rezervní kolo. Šnorcho. Tak to nic, tam není moc vidět. A nástavba rámu, takže. Těžký jeřáb, přední nosič klád. Hasičské, ty krásu, ale hasička vypadá moc pěkně.
Ty jo. Mhm. Pak už nic, to co se k tomu ani nehodí, na dřeva. Ty jo, takový nějaký nadskočený všecko. Hele, tak tam jde jasný hasičská nádrž. A tam vlastně proto bude ten zajímavý skin, určitě. No jasný, hele. No, tak to je on. A co tady jde do zahrádku? No, tady si dáš nahoru. Do tankováva. Jo, do tankoval jsem ho, no. Já jsem chtěl zkusit právě, jestli z vlastního auta to udělám taky. Počkej, tak máš ty do tanku u tebe? No můžeš, no, já jsem to dotankoval, takže pohodně. Pravárenská Azix, který ten? Tanku u tobě? Jo, jsem plnej. Jo. Tyjo, tak ten vypadá teda pěkně, tyjo. Hmm, to je pár, jo, ty tak krása, to tak to je teda pěkný žihadlo. Tyjo. Tyjo, tak to je hodně dobrý auto. A to má jako aj takový majáky, počkej. Jak se zapnu mat tady? Jo, tak to bude vidět, hele, teďka kluci změním čas. To je bláho, jo, dej tam noc. Tyjo, tak to je hodně vymazlený, tyjo. To je takový moderní, čověče. Hmm. Tak to je teda moc pěkný. Jo, no, dobrý, dobrý, dobrý. To do všech stran, ty jo. No, to je teda jako hezký, čověče. To vypadá... A úplně světlá. Počkej, já nevím, čím se to dělá. Dobrý, to jsem vyplnil motor. Jo, to svítí do všech stran, a jo. Ty kraso, tak to je dobrý mazlík, čověče. Hmm, tak to je pěkný. A kolik to má na té střeše, ty nafty? No tak to se mě ptáš hodně, tyjo. Bude asi stejná jako na Zexovi, ne? To zahrát. 140. 140. To má ten... Bandita. Jo, to má ten Bandita, ano. Má... A má... Jedno rezervní kolo. A 200 pravárenských bodů. Hele, ale vypadá pěkně, jako dobré, čověče. Super, jak říká, jak píše tady zastávárna upřenka, to bych aj vyhořel rád, tyjo. Jo, hele, tak to je slušný teda. Tak to je hodně dobrá záležitost teda. Tady se tomu točil ty majáky vzadu. Ty krása, to tak jako fakt jako vypadají, ty hasičské auta v té Kanadě jako. Nejlepší, jak tam má ten hasičák v té kabině, tyjo. To už tam chrápe, tyjo. No ten už tam chrápe, no. No, jak píše Bertus, no vypadá trošku futuristicky. No ale s tím bych byl, měl být schopen. Počkej, to musí mít přes ještě nádrž na tu vodu. Kde je tady ta voda? Na vodojemu se to bere. Jo. Jo, hele, jedu ještě na ten vodojem, kluci. Tak ještě zajedu na vodojem, naberu vodu. A bude tak akorát konec toho streamu. Hele, tak to si zjedají, kolik se tam vejde té vody. No, to je... Doleva a posilnice k němu jde. Ale rejt taky nic moc, vi? No tak, jako, hele, tak, jako to, tak je to jako... taková kravka, že jo, no. Ono by nebylo marný, má to vytáčecí zadní, nemá? Ne, tam, by bylo, ne. Tam by nebylo marný, kdyby udělali ten zadní. Není. Něco uvat, ne? No ale jak to vypadá pěkně, ale dobrý. No, tady se to trošku tak nějak hejbe, ale jo, dobrý. Hele, pěkná změna. Na ty auta, co tady všechny jsou, tak je to pěkná změna. To zadní je nějaký ty brňo na... To je zvláštní, tyjo, ten zadek, jak kdyby byl... No, jak se tam hejbe. Tady je tady vlečka, hele, já už jedu nám tady pro toto, kde se to tady... Tady. Tak to jsou zvědavej. Ty kráso, to je hodně dobrá věc toto. Tak, jsou tady. Správa vody, jo. 2200 litrů. Ale máš tam vodu 6400 někam. No, ty kráso. To já vezu cisternu na nádraží, tak to bude muset... Tak to je, jak říkal, jak to tady psal Kružitko, tyjo, to bude převážení vody. A multipler,
No jako no. 2200, jak to musíš jít třikrát tady s tímto. A tam no, teda ještě ne. On... A ty máš tu cisternu, jo, jsi říkal. Já jedu s cisternou na nádraží právě. A to je no, taky mám... ta, to je nějaká speciální hasičská, jo? Jo, to je... No, modrá je. To je asi z vodáren jenom, to nebude asi. A jako je modrá. Počkej, tady je auto, tak já se tady podívám. Počkej, jak se jí? Jo, ty už jsi tam, jo. Jsem viděl auto. Valím to. Aha, tak já zmizím, vydrž. Jo, tak vydrž, počkej. Hele, je tady Tatra, tak schoď do Tatry a no, já bych sem chtěl, a počkej, on tam byl, už jsi tady. Jo, tak to je taková modrá. A možná se dá nedá nabarvit, to kecám, jo. Tak to je fakt, to sem mě k tomu hasičskému autu hodit, ale nebude, tyjo. To já si takhle jako styl kazit nebudu, teda, jo. A má ten hasičský vůbec přívěs? Jako zámek vzadu? Tak no, to mě nenapadlo, hele. Tak jsem předpokládal, že jo, ne, snad, tyjo. Protože Azov ten desetikolovej taky nemá třeba na přívěs. Tak to... By to bylo za auto, tyjo. Ono, když tohle naleješ vodou, tak asi nestojí o to ještě něco zapřahovat. No, hele, nemá já tam nic, no, čověče. Jakáš ještě rozsvíť? Připojit, no, přívěs nějaký. To tam není, no. No, není tam nic, čověče, není tam nic, tyjo. Jsem místo toho to je úplně vybraný ten zadek, to je úplně vybraný. Hele, není tam nic, no, takže to musíš jet s tím na třikrát. Tak dáš, hele, dvě auta za sebe, dokážeš zvednout, odvést 4400, ne, hele, kolik se vejde do té tvé cisterny? Hele, můžu se podívat, ale myslím, že byla na 2000. No, takže vezmeš toto s přívěsem, zapřáhneš to ještě za jednoho takového a odvezeš to tam najednou. 6400 litrů jen to hvízne. Vypuste, ježišmarja, vypuste nádrž, ono by to chtělo vypustit normálně tady na silnici, to nebudu zkoušet. Fakt jo. Normálně mi to povolilo, jako. To jsem, já jsem to jakože tu vodu, to je jakože tu vodu, jo? No, tak na to dej bacha, ať to nevypustíš někde. Nebo ty můžeš něco na zkoušku. Ty jsi na tom triggeru, hele, zkus to tak popojet počkej, jenom vedle se a dát počkej, vypustit tak, vodu. No tak to se ještě podívám, já jsem už to zase odešel, tyjo, tady se to mění každou minutou. Já tam nestačím lítat, jako. Tak počkej, vycouvu. A říká, že to mám vypustit, jo? No jo, to tady bude vody, jak... Tak. Vypouštět vodu. Jsem zvědav. To vám nebude voda žádná. No a už má vypuštěnou. No, jako jasný, není tady, neteče to tady, jako. A teď je otázka, jestli jsem si nevyplýtval všecku vodu z vodojemu, jo? Jako kvůli tobě. Já už tam jdu rád, já to viděl, tak já zkusím pomoct. Jo, tady je vody, ty brďo, jak? To je úplně v pohodě. Tady je vody, tyjo, na 3 streamy. Šetřete vodou, je jí málo. Nechci vidět ty účty za vodu. Po tom streamu ty účty za vodu nechci ani vidět, tyjo. A to by vodárny zalepěj. Jo. No, hele, dobrý kluci, tak jo. Kaž, jak vypadá ta mapa? No, to mám pěkně odkrytou, tyjo. Kolik mám, hele, kolik mám splněno teda? No, 18%, ty krásu, 6 kolů. Jedno vozidlo chybí nalézt. Jo, tohle to asi jako Radku bude problém. 4 otevřený vyhlídkový věže. A vylepši. Hele, abyste neodemčeli žádný to vylepšení. No, uvolní ten přívěs. Je, hotovo. No, tak to zkusíme. Hele, takže díky moc mám tam v chatu. Díky moc za vaše lajky, za komentáře. Doufám, že vás nová mapa oslavila. Bertus, doufám, že máš novou mapu, kámo. Já vím, že ty jsi takový škudla. Vždycky otočíš tu korunu třikrát, než si koupí novou mapu. Ne, Bertus není škudla, Bertus právě schválně jede ty mapy, které no, nikdo nevyzkoušíme. Ano, on jezdí ty modovaný, já vím.
Hele jo, tak za mě určitě hasičské auto vypadá hodně dobře. Ještě je tady nějaký jedno, to nevím, co to je za... Nějaký menší ZX, no. No jo, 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 přesně. Tak to už mě tolik nebudu oslovovat. Ale toto vypadá moc pěkně, teda jako musím říct, že toto mě fakt jako teda nadchlo. Obrovská změna. Pěkný, vybarvený, stylový. A předpokládám, že se s ním bude jezdit podstatně líp, jak s těma potento traktorama. Ty byly marný, kámo. Jezdit s těma traktorama to teda nebylo dobrý. Hned se podívám, jestli toto fakt jako existuje. Já předpokládám, že jo. Protože všechny ty auta byly vlastně reální, že jo? Ne? Nebo se pletli? Jo, myslím, že... jo, oni akorát že... nejsou licencovaný. Tak jo, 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 že se jmenovali jinak. ZX neexistuje, že jo? To se jmenuje jinak. Přesně jak ta, je tady ta Lada Niva, tady se to jmenuje nevím jak, co? Don, no. Se tady jmenuje. Don, jo, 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 přesně tak. Je tady ta Buchanka, tady se jmenuje taky jinak. Přesně tak. Hele, takže jo, takže díky vám všem v chatu, díky za lajky, za komentáře, za podporu, nezapomeňte, že zítra jedeme Call of the Wild a pokud jste tady na SnowRunneru, tak příští týden pokračujeme tady na SnowRunneru, samozřejmě budeme podstatně dál, ale pokračujeme dalším livestream tady z nové mapy Ontario na SnowRunneru z 9. sezony, takže díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a zatím čau. Díky za pozvání, čau čau. Ahoj. Ahoj. Chcete tam pomoct s tím autem?